Krásné a provoněné Vánoce vám přeje kosmetika Avon. Odpověď na otázku k filmu Pelíšky zašlete prostřednictvím SMS zprávy do dnešní půlnoci na číslo 900 11 07. Výherce zveřejníme zítra na internetu a teletextu České televize. Vítejte ve lví společnosti. Myslíte na něj, kudy chodíte? Tak si pro něj přijďte. Zaplaťte za kredit a telefon v Twistadě dostanete jen za korunu. T-Mobile. Jen díky své jedinečné prozrálosti může být Brie vaším malým kouskem velkého sýra. Brie, král sýrů, sýr sýrů. Udržení každodenní tělesné i duševní kondice jsou tou pravou trefou multivitamíny Centrum. Obsahují všechny nezbytné vitamíny a minerály. A teď navíc i skvělý vánoční dárek. Kuchařka plná salátových receptů pro váš zdravý životní styl. Centrum a Centrum Silver. Kompletní od A až po železo. Nastal čas velkých změn. Sny se proměňují ve skutečnost. A všichni s napětím čekají, co přijde. Pánové, už je to tady. Bude to nejprostornější a nejdostupnější rodinné auto na trhu. To auto chci. Tati, zase si přijel školu. Už o tom nemusíte snít. Nová Dacia Logan je tady. Již od 199 900. Proč mačkat tolik ovoce? V každém balení Happy Day je přece šťáva z 2,5 kg zralých pomerančů. Happy Day. 100% raw. Za hodinu se pokusí upéct svůj první dort. Za 2 hodiny se vrátí pro tenhle. Budoucnost je na vás. Vize je budoucnost. Darujte svým blízkým Farmaton Geriavit nebo Activit a posílíte jejich tělesnou a duševní kondici. Navíc získejte jeden z 500 přívěsků ze 14-karátového zlata. Přípravky Geriavit a Activit v luxusním zlatém balení zdarma. Zlaté zdraví Farmaton pro vaše blízké. Splňte si svá přání. Bohemia Sekt. Vidíme, jak vytváříte novou společnost. Vidíme vaše sny, které měníte ve skutečnost a úspěch. Vidíme vás. Vidíme vaše možnosti. Inspirují nás k vývoji softwaru, který vám je pomůže uskutečnit. Jdu cestou, necestou za svou míru. Vždycky tě naletím. Princezna Zemlejna. Za týden na ČT1. Kdo se stane sportovcem roku a sportovní hvězdou České televize? Sledujte zábavný pořad Sportovní hvězdy roku 2004. V sobotu ve 20 hodin na ČT1. Proč by měly být Spojené státy odpovědné za činy jednoho muže?
vystříleli první bab. Nařídil tvrdý zásah proti muslimským demonstrantům. Čeho se však skutečně dopustil? Musíme dokázat, že tam šel s úmyslem zabíjet a to nebude lehké. Samuel L. Jackson a Tommy Lee Jones. Přes 3000 děr po kulkách je na této budově. Krvavá volba. Nejsou žádné důkazy očišťující plukovníka Childerse. To protože všichni moji svědkové jsou mrtví. V sobotu ve 22:10 na ČT1. To jde celý rok se neukázat v kostele a přijít tam na Štědrý den, jak do šantánu, to jde? Návrat zbloudilého pastýře. V neděli ve 21:40 na ČT1. Nechci taky něco na Bohu. O Štědrém večeru dárek za dárkem. V 18 hodin princezna se zlatou hvězdou. Zapiš. V 19:20 nová pohádka Černý průč. Zapiš. Co nesmí chybět? Trošku toho vánočního popovídání. Bavte se aspoň jednou v roce na Vánoce. 21:05. Zapiš. A ve 22 hodin přibude k humoru i romantika. To je ono. Kate a Leopold. Těšte se na večer splněných přání na prvním programu. Veliteli, dej si. Chlapi, dejte si. Já bych si dal další. Jasně. Další. Chlapi, složíme se na další. Všichni jdeme na další.